Amen. Otce i Syna Ducha Svatého. Amen. Milost našeho Pána Ježíše Krista, láska Otcova, společenství Svatého Ducha a s vámi se všemi. Tak jako před 2000 lety se pozvalo z Betléma, nám narodil se Pán, který jsme ještě asi tě nebyli, tak se toto poselství šíří dál i dnes. A má se to také projevit v nás. Dnes o svátku svaté rodiny také se máme radovat z toho, že nám narodil se Pán. Litujme svých příků a volejme z lítosti. Smiluj se nad námi, Pán. Utěš nám, Pane, své milosrdenství. Smiluj se nad námi, všemohoucí Bože, odpusť nám naše hříchy a přiveď nás do života věčného. Amen. Neboť on s tebou v jednotě Ducha Svatého žije a kraluje po všechny věky věků. Amen. Čtení z knihy z Jakubcovy. Pán chtěl, aby otec byl u dětí ctěn a potvrdil právo matky u potomstva. Kdo ctí otce, usměřuje své hříchy. Kdo si váží matky, jako by sbíral poklady. Kdo ctí otce, dočká se radosti na vlastních dětech a bude vyslyšen, když se hodí. Kdo ctí otce, bude dlouho žít. Kdo poslouchá otce, občerstvuje svou matku. Synu, ujmi se svého otce, když zestárne a netráp ho, dokud je živ. Slavný mu rozum, berme jí obrát a nepohrdej jí, když ty jsi v plné síle. Nezapomene se ti, že jsi měl soucit s otcem. Započítá se tím jako náhrada za tvé hříchy. Slyšeli jsme slovo Boží. Amen.
Pán s vámi. S tebou. Slova svatého evangelia podle Matouše. Sláva tobě, Pane. Když mudrci odešli, zjevil se Josefovi ve snu anděl Páně, řekl: Vstaň, vezmi dítě jeho matku, uteč do Egypta a zůstaň tam, dokud ti neřeknu. Herodes totiž bude po dítěti pátrat, aby ho zahubil. Vstal tedy, vzal v noci dítě jeho matku, odebral se do Egypta a byl tam až do Herodovy smrti. Tak se splnilo, co řekl Pán ústy proroka. Z Egypta jsem povolal svého syna. Když Herodes zemřel, zjevil se v Egyptě Josefovi ve snu anděl Páně a řekl: Vstaň, vezmi dítě i jeho matku a jdi do izraelské země, protože ti, kdo ukládali dítěti o životu, zemřeli. Vstal tedy, vzal dítě i jeho matku a odebral se do izraelské země. Ale když uslyšel, že je v Judsku místo svého otce Heroda krále Archelaus, byl se tam jít a podle pokynu ve snu se odebral na území Galilejské. Šel tedy a usadil se v městě, které se jmenuje Nazaret, aby se splnilo, co je řečeno ústy proroků. Bude nazýván Nazaretský. Slyšeli jsme slovo Boží. Chvála tobě, Kriste. Se ozývá aleluja, zvláštní. Obvykle bychom řekli, že téma se ozývá glorie, že? Aleluja to nám připomínají spíš Velikonoc. Ale víte, že jsem vám nedávno říkal o Editě Šmejnové, která ve svém vánočním tajemství píše o tom, že kdo se setká s Ježíšem Betlémě nutně, směřuje na Kalváře, že není možné vstoupit do jednoho tajemství a přitom neobjevit obsah těch ostatních. A tak z Betléma se ozývá skutečně to aleluja, to znamená chvalme Boha za to, že nejenom přišel, ale že také se stal pro nás spasitelem, že se stal naším vykupitelem. Žalmu, který jsme několikrát opakovali, zasněl blaze každému, kdo kráčí po božích cestách. A tak jako svatá rodina kráčela po božích cestách, máme také nacházet blaženost v tom, že plníme boží vůli. Kdo ohrožuje, bratři a sestry, tuto přítomnost boží v našem životě? Kdo myslíš, že je tím Herodem, který je nejvíce pro Krista nebezpečný, před kterým máš to Boží dítě chránit, to Boží dítě v sobě? Jsme to bratři a sestry, my jsme tím největším nebezpečným pro Ježíše Krista, protože my ho můžeme omezit v jeho vládě, v jeho slávě. V jeho pohodě se obětovat, protože právě rodina je tím místem, kde se člověk má darovat člověk, muženě a žena muž. Aby bylo možné založit rodinu, je třeba odložit to, opustit to, co člověk získá a co léta vlastně zakoušel. Proto opustí syn otce a dcera matku. Opustit jednu rodinu, aby mohla začít žít nová rodina, to je požadavek, který je biblický, který je boží. Obětovat se znamená opustit to, co jsem měl, co je šibníky a koníčky, co je zábavičky, a věnovat se druhým, dětem, rodině, darovat se. Je velké pokušení zachovat si obojí, že snaha sloužit dvěma pánům, ale to nejde. A proto mnoho těžkostí v rodinách se rodí tam, kde
Už se nepozývá na to aleluja, to chválme Boha i v této oběti, v tomhle darování. A přitom to není nějaké sebezničení. V zemi není pohřbem, ale zase a manželství neznamená jako nějakou oběť, která by byla ztrátová, že? Ale z té oběti se rodí život. Proto rodina má být otevřena pro život, pro nový život. Nemá se barikádovat do svého pohodlí, takže máme se nás k tomu trošku pokouší, abychom hledali život v tom, co nás odklopuje. Jak se vybavujeme tou technikou, že? Bez už děti nezlobí, protože každý cílí na obrazovku svého počítače, že já už ještě nemůžu chodit pomalu, pořádně. A už mi jako stěl psát na klávesách ty svoje, že jaké požadavky a souhodné, že? Ale to je bratřeště špatně. Rodina, tam to musí být jak v kůle, že? Tam musí být život, formace. Ochota se obětovat. Když se řekne umývat nádoby, aby se tam tlačili nejdou všichni, že? Že to nemuselo řešit nějakou myčku, aby to bylo dílo všech, to je jako když se vaří, nebo uklízí. Všichni dělají všechno, všichni se radují, nebo všichni pláčují. Všichni si hrají, nebo všichni pracují. To je domov, to je rodina. Vlastně každému dokráčí po boží cestách. Tak vám přeji bratři a sestry o těchto Vánocích, o slávku svaté rodiny, aby to vaše aleluja, které zní s Betléma vás provázelo, stále jako poselství, které člověka osvobozuje, dává mu schopnost se darovat, nežít v egoismu, v samotě, v odloučenosti, ale v jednotě a lásce. Svaté, zrovnou Simantovu, Malířských a Donovu.
Konvalovu, za Marii a Jana Komendovi, tvoje rodiče a všechny čistci. Prosíme tě, vyslyš nás. Náš nebeský Otče, dal si nám vzor v nazarecké rodině. Dej nám i silným následování skrze Krista našeho Pána. Amen. Vezměte a jeste z toho všichni.
Toto je moje tělo, které se za vás vydává. Po večeři vzal také kálich, znovu tě vzdal díky, dal svým učeníkům a řekl, vezměte a pijte z něho všichni. Toto je kálich mé krve, která se prolévá za vás a za všechny na odpuštění hříchů. Toto je slova nová a věčná, to konejte na mou památku. Tajemství víry. Pamatuj, Bože, na svou církev po celém světě. Světých dokonalosti lásky, jednotě s naším papežem Františkem, naším biskupem Vojtěchem, jeho pomocným biskupem Petrem a se všemi, kteří jsou pověřeni, aby ve tvé církvi konali službu. Pamatuj také na naše bratry a sestry zesnulé v hledání ve vzkříšení a na všechny, kdo zemřeli v tvém slitování. Přijmi je do svého světla a díky tvou tvář. Smiluj se nad námi nade všemi. Dej nám věčný život ve společenství se svatou Panou a Bohorodičkou Marií, svými apoštoly a se všemi spravedlivými od počátku světa. A tě s nimi chválíme a oslavujeme skrze tvého Syna Ježíše Krista. Skrze něho a s ním a v něm je tvoje všechna čest a sláva, Bože Otče všemohoucí, jednotě Ducha Svatého, po všechny věky věků. Amen. Pomodleme se, jak dal stavu, že náš Pán Ježíš Kristus. Otče náš, jen jsi na nebesích, posvěd se jméno Tvé, přijď království Tvé. Buď vůle Tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš každejší dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům. A neuveď nás v pokušení, ale zbav nás od zlého. Vysvoboď nás ode všeho zlého, Bože, a dej našim nohům svůj mír. Smiluj se nad námi a pomoz nám, ať se nikdy nedostaneme do područí hříchu, ať žijeme v bezpečí před každým zmatkem a s nadějí očekáváme požehnaný příchod našeho Spasitele Ježíše Krista. Neboť Tvé je království i moci sláva na věky. Pane Ježíši Kriste, teď řekl svým apoštolům, odkazuj vám pokoj, svůj pokoj vám dávám. Nehleďte tedy na naše hříchy, ale na víru své církve a podle své vůli naplňuj pokojem a veď k jednotě, neboť ty žiješ a králuješ na věky věků. Amen. Amen. Pokoj Páně, ať zůstává vždycky s vámi. I s tebou. Pozdravte se na Páně, pozdravení pokoje. Thank you.
jsou poznáni večer, která bude. Pane, aby se mě přišel, ale řekni mě slovo a má duše bude uzdravena. Thank you.
Pomodleme se. Prosíme tě, dobrotivý Otče, ať se v nás tento svátostný pokrm stane zlém síly, abychom žili po příkladu svaté rodiny a po všech pozemských strastech se na věky radovali v její společenství skrze Krista našeho Pána. Amen. Dnes odpoledne jste pozváni k jesličkám, děti tady budou koledovat od 14.30. Té povzbudí, tak jim se přidat. Nebude tady jako děti, nevejdete do Božího království, musíme se těm jesličkám stále znovu a znovu vracet jako děti. V pondělí už je svatá v Oponešicích 18 hodin, v úterý svatého Silvestra, prvního papeže, už je svatá v Důlkově 16.30, v 18 hodin, a ve 23.30 je adorace s požehnáním nejsvětější svátosti oltářní poděkování za uplynulý rok a vyprošení si požehnání do roku nastávající. 1. ledna slavnost Matky Boží Panny Marie. Program je v neděli. Ve čtvrtek jsme 18 hodin v kostele svatého Jakuba v Podolí. Pátek nejsvětějšího jména Ježíš, to první pátek měsíce. V sobotu tři králová sbírka, první sobota v měsíci. Sbírka bude probíhat vždycky, v 9 dní se v sobotu sejdou všichni koledníci, kdo provodí na faře, převezmou pokladničky, udějí se, vyfotí a v 10 hodin vyrazí do ulic. Příští neděle je druhá po narození Páně. Připomínám, že od 9. ledna vždy každý sluníček bude mše svatá u svatého Víta. Naopak až tedy čtvrtek zůstáváme dole v Podolí. Svatá rodina, společenství, kde se žije v lásce a v jednotě. Místo, kde se učí člověk žít jeden pro druhé, škola lásky. A aby člověk mohl do tohoto společenství vstoupit, potřebuje víru, aby uvěřil, že se může darovat druhému a přitom o svůj život nepřijde. Nikdo, bratři a sestry, není tak připravený, aby do tohoto svátosti společenství mohl vstoupit jen tak lehkomyslně. Kdo ale příliš kalkuluje se svými schopnostmi a silami, tak ten asi to vždycky vzdá, že si řekne, no to já nemám. Já bych se nestal tězem, kdybych se upíjel jenom sám o sobě. Také jsem musel uvěřit, že s pomocí Boží přes všechny ty těžkosti, které život doprovází, toto poslání mohu naplnit. Stejně tak i manželství. Boží pomocí je možné. Je to Boží volání. Být svatou rodinu. Vyprosme si k tomu požehnání. Bůh poslal svého syna na svět, aby se stal člověkem a poznal radosti i obtíže života lidské rodiny. Zhledni Bože na rodiny, které prosí o tvé požehnání. Upevňuj je a posiluj svou pomocí. Dávej jim všechno, co potřebují jejich duchovní svornosti. A žijí ve spojení s Kristem a vydávej mu svědectví ve světě. Neboť on s tebou žije a kraluje na věky věků. Požehnej vás všemohoucí Bůh, Otec i Syn i Duch Svatý. Jděte ve jménu Páně. Oh.
Panna.